Chladné počasí zahnalo volejbalistky Kralup do tělocvičny základní školy generála Klapálka. Střetly se tu domácí hráčky ženy B v červeno-černých drezech s hráčkami Tuchlovic. Byli jsme svědky velmi pohledného a kvalitního volejbalu. Tuchlovické hráčky se brzo rozjeli a vedly. Kralubanky se záhy vzchopily a dotáhly set do vítězného konce. Další dva sety domácí děvčata vyhrála. Utkání skončilo 3-0 na sety pro Kralupanky. Oporou Tuchlovic byly zejména Šikulová, Tuzarová a Dandová. V domácím kolektivu se útočným pojetím líbily Mikulová s 19, Pacholíková s 8 a Vymětalíková s číslem 14. Za zmínku stojí zlaté ručičky nahrávačky Hujerové s 11. Jinak děvčata bojovala jako tři mušketýři, jedna za všechny, všechny za jednu. Nadšeně bojující kolektiv zvítězil i ve druhém utkání na sety 3-0. Jak nám prozradila mluvčí týmu Darina Vymětalíková, snaží se splnit daný cíl, postup do vyšší soutěže. A my k tomu děvčatům přejeme hodně volejbalového štěstí.